Jsme tady ve vyřizování účtů. Hostující Fleming si tam vyměňuje názory s Janošíkem. No a nutno říci, že si tedy oba nedarují nic zadarmo. Pěkných pár úderů tam padlo, ať z jedné nebo z druhé strany. A Janošík, řekl bych, je dost možná i aktivnější v téhle bitce. Alespoň malá útěcha pro domácí publikum v tuhle chvíli za nepříznivého stavu. Adam Janošík si tam srovnal účty s bratrem Flemingem. A teď si oba budou moci povídat na trestné lavici. Taková nuda, jako hlavně v první třetině, a máme tady další bitku. A je to znovu Dominik Lakatoš a Richard Jarůšek, a tentokrát oba dva schodili rukavice. Tak to je jiná situace oproti první třetině. Tak jak dopadne tenhle souboj? Tak už ta příprava byla opravdu jak v boxerském ringu. A po druhé se tihle dva potkávají, ale tentokrát je to opravdu regulérní bitka bez rukavic. Richard Jarůšek teď zasáhl Lakatoše pravým hákem. Zatím má navrch a tohle je jeden z mála úspěchů Sparty v tomto zápase. Tak takhle se domlouvá bitka úplně mimo hru, uprostřed, aby diváci měli hezký výhled ve středovém kruhu, rukavice dolů. A tohle to bylo přesně férový. Oba dva si to řekli, dojeli si nás do středního kruhu, sundali to, počkali si to, jak se ty postaví, až do toho. A i ta příprava těsně předtím, než se do sebe zaklesli, tohle mělo všechno, co patří k podobným situacím v hokeji. Tak, tady to máme ještě jednou. Rychle, tato řekl tedy, my jsme hypnotizovali Karla Jarůška na dálku. Možná řada diváků není příznivcem bitek, ale musíme říct, že tohle bylo naprosto férové. Žádné napadení zezadu, prostě oba dva hráči se dohodli, schodili rukavice a šli do sebe. Přesně. Ještě zůstávají v útočném pásmu, je tam potouč před Bartošákem. Hráčů. Teď už je hra přerušena a je tam Šarvátka. Už se nám to běje. Bohužel musíme jít do komerční pauzy.